tohle je vlastně zahajovací setkání z cyklu Moje veganská rodina. Rozhodli jsme se, že uděláme taková pravidelná setkání pro veganské rodiče a nejenom mě, i ty, které prostě to téma z nějakého důvodu zajímá. Mohlo by to být tak čas odstupem nepravidelným měsíce, dvou měsíců. A pokaždé to bude zahájeno nějakým povídáním. Seženeme nějakého rodiče a ona povídá, jak to řeší u sebe doma, nebo někoho, kdo má k tomu tématu blízko. A potom si prostě můžete přijít lépo povídat s těmi lidmi, kteří se to s vámi sešli. Takže tak to bude i dneska. Já se s dovolením posadím. Já bych ráda řekla, že dneska by tady mohlo před vámi sedět jakýkoliv veganský rodič. A slyšeli byste trošku jiný příběh. Veganství je strašně individuální věc. Hodně dynamicky se vyvíjí. To znamená, že když byste mě potkali před dvěma lety, tak vám budu vykládat maličku jiné věci, než vám budu třeba vykládat za další tři. A to, co tady budu vykládat tím pádem, tak nebude vyprávění žádného typického vegana. Nikdo takový není. A úplně stejný je to s dětskou výživou, jsem zjistila. Ty informace, které ke mně přicházejí, se neustále vyvíjí. To, čemu jako kdyby věřím, že je dobré a zkouším to na svém dítěti, tak se taky neustále vyvíjí. A kdybych dneska měla malé miminko, tak bych třeba tu stravu už řešila maličko jinak, než jsem to řešila před 5 lety. To znamená, že budete slyšet příběh jedné maminky a jednoho dítěte, a pokud byste si tvořili svůj vlastní příběh, tak by mohl vypadat úplně jinak. Já jsem byla 9 let vegetariánka. Žila jsem dost překvapivě, teďka zjišťuji, jako úplně v tom sama. Myslela jsem, ani za 9 let jsem nepotkala jediného vegetariána. A což mě tak jako nevadilo až do chvíle, než jsem byla těhotná, měla jsem miminko a zjišťovala jsem, jak to teda teďka budu dělat s tou dětskou stravou. Byla jsem dost v koncích. Zjistila jsem, že není vůbec jednoduché dohledat informace, je potřeba říct, že to bylo 6 let zpátky. A díky tomu, že jsem se začala o tu tématiku víc zajímat, tak jsem se teprve dostala trošku víc na internet, dostala jsem se na sociální síť a někdo mě přihlásil do veganské skupiny. A po setkání s veganskou tematikou, kdy jsem zjistila, jak to prostě vypadá s mlékem, co se skrývá za mlékem, což je mnohem větší utrpení, než to, které se skrývá za masem, kdy maso prakticky by se dalo říct zkráceně, že je pouze smrt samotná, ale mléko je obrovské utrpení před tou smrtí. Tak od této informace mi trvalo asi týden nebo 3 dny, než jsem se rozhodla přejít na veganství. A bylo to v době, kdy jsem kojila svého syna, docela intenzivně. A měla jsem to možná oproti ostatním veganům, kteří přechází díl, zjednodušené právě tím kojením. To možná zahrály svou roli ty hormony a to mateřské cítění, kdy já jsem opravdu s dítětem prostě uprsu nebyla schopná pojmout tu informaci nebo ten fakt, že bych měla jiné matce vzít její dítě kvůli něčemu, co nepotřebuju, jenom z nějakého pocitu, že miluju sír. Takže to šlo docela jednoduše. Co se týče rozhodnutí pro veganství pro mého syna, tak to je takový zajímavý fenomén, že většinou, když promluvíme na veřejnosti o našem veganství, tak se začnou sbírat takové legrační argumenty. Jakože třeba nedostatek bílkovin a lidi, co dělají manuální práci, by to určitě nezvládli to veganství. Nebo že kam bychom dali všechny ty zvířata, co bychom osvobodili najednou. A nebo většinou zazní něco o potravním řetězci. Tak když zmíníte veganství pro děti, tak si můžete být 100% jistí, že nastane taková veliká vlna tématu svobodné volby. Dozvíte se, že dítě si přece musí vybrat samo.
že jak můžete někomu diktovat, jak se má stravovat, což je legrační, protože to všichni ostatní rodiče běžně dělají, že? Pro mě byla představa, když přicházely první příkrmy, že do toho úplně dokonalého malého těla, které nepoznalo nikdy nic jiného než mateřské mléko, bych začala cpát svalovinu nějakého zvířete zabitého. Úplně nemyslitelná a měla jsem až pocit jako zrady, že bych dělala něco bezvědomí toho mého dítěte. Že bych ho naučila bez toho, aniž ono by si zvolilo, na nějaký chuťový zvyk, kterého by se pak celý život špatně zbavovalo. Takže já ráda nechám své dítě rozhodnout, ale rozhodnout vědomě. Vědomá volba je úplně něco jiného, než když dvouleté dítě na návštěvě u příbuzných šáhne po řízku. To není vědomá volba. Ono na něm šáhne, protože mu připomíná jeho oblíbený čočkový karbanát. Vědomá volba je, že já vychovám dítě, které bude přesně vědět, co znamená, když šáhne po řízku. Bude vědět, co ten řízek prožil, než se dostal na ten talíř u té tetičky. A s plným vědomím si potom může vybrat. To znamená, že mně paradoxně přijde, že veganská výchova vede ke svobodné volbě mnohem víc. Protože když se zeptáte malého prvňáčka, co znamená ta šlevečka na dortu, nebo co znamená ten řízek na stole, tak víceméně neví. Jemu nikdo žádnou svobodnou volbu nedal. Takže tak. Před 6 lety, když jsem zjišťovala informace, byla úplně, nebo já mám ten pocit teďka možná mylný, protože teď mám jako, jsem víc v tom tématu, ale ta situace mi přišla úplně jiná. Sehnat veganské rodiče tenkrát, tak to byste si opravdu najímali soukromé detektivy. Dneska prostě v Brně setkání veganských rodičů každý měsíc někoho mají. My tady taky budeme každý měsíc někoho mít. Literatura česká prakticky byla jedna jediná knížka o veganské stravě, která ještě byla v mnoha věcích nepřesná, nedala se celá vzít použít. To znamená, že já, když jsem se zajímala pouze o vegetariánství pro své dítě, tak jsem musela asi 3 měsíce opravdu ležet na internetu, dopisovat si soukromně mailem asi s dalšími 6 maminkami, abych si zjišťovat, jak vypadá ta mainstreamová výživa dětí, teď to nějak překrývat a dávat to dohromady. A opravdu jsem měla pocit, že intenzivní čtvrtleté studium, než jsem si jako odvážila říct, že budu vegetariánsky tenkrát ještě stravovat své dítě, když jsem dělala to rozhodnutí. Dneska už jsou věci i v češtině, není samozřejmě problém objednat anglické knížky, to nikdy nebyl. Na netu je strašně moc informací i v češtině, už dneska se můžete dohledat, dopátrat se prostě jednoduše. Na Facebooku jsou minimálně 3 rodičovské veganské skupiny. Já jsem založila veganskou právě stránku i skupinu, jenom za tím účelem, aby se prostě rodiče mezi sebou měli kde poradit. Tu brožurku, co jste si mohli vzít u vchodu, ta je velice nová, to vydalo Brněnské nesehnutí, ta je přeložená z Rakouska. Takže teď probíhají ty setkání, třeba na Brněnském Vegan Festu, na každém ročníku byla přednáška, letos bude 3. a už tam nebude přednáška jednoho rodiče, ale bude tam přednáška 4 rodičů a všech se staršími dětmi. To znamená, že situace se nesmírně zlepšuje a já mám pocit, že nikdy nebylo veganství jednodušší a nikdy nebylo veganství pro děti jednodušší než dneska. Každopádně, to chce celé, tak jak veganství pro dospělé, tak pro děti, maximálně aktivní přístup od vás. Nikdo vám nedá jednu brožurku, podle které byste mohli prostě postupovat.
Kdo vám to nadiktuje, vy stejně musíte ušít na míru té své rodině a tomu svému dítěti jídelníček podle sebe, podle toho, co vidíte, co jí to dítě. A chce to prostě značný zájem a jakousi motivaci pro tu věc. Pokud zde někdo z vás je prostě klasický všežravec, tak by pro něj povídání o dětské veganské výživě mohlo být dost jako z jiného světa, protože jednak nemá znalost jako veganské stravy a pak nemá znalost těch specifik té dětské stravy. To znamená, že občas, když zavítají všežravci na ta povídání těch veganských maminek, tak můžou mít pocit, že je to strašně jako složité. Ale ono to složité není. Když projdete tím cyklem, že si ty věci zjistíte, tak zpětně zjistíte, že to jako vůbec o nic nejde. Je to jednoduché, ale chce to mít tu jistotu. Něčím podloženou. Co se týče stravy, tak já ještě vždycky ráda říkám, že můžete narazit na strašně různé informace. Takový klasický veganský výživový mainstream podle prostě bezpečné americké výživové pyramidy je většinou to, co se třeba, co vidíte v té brožurce, to je klasika, a nebo co je vidět, já se tady pokusím rozchodit, co je vidět v některých knížkách, tam jsou takové super bezpečné porce, je tam tofu, neřeší moc, jako kdyby tu alternativní zdravou výživu, je to takové jenom jako hodně, hodně bezpečné. Většinou tam řeší doplňování různých, různých vitaminů, B12, D-čka. Podle tohohle poznáte takovou tu veganskou mainstreamovou prostě výživovou klasiku. A jsou pro děti dneska a prostě děti tak vyrůstají a vyrůstají tak zdravě a jde to, jo? A pak jsou takové úplně oddělené alternativní směry, které taky pro děti dobře fungují a mají prostě dneska už zdravé a šťastné malé děti. Dneska je velice moderní vegetariánství. Já znám lidi na Vitastravě, kteří jsou na tom dobře a dobře se tomu věnují a takoví se pak klidně vrhají do vegetariánství pro své děti. A na druhou stranu znám spousty jako makrobiotických rodin, což je zase úplně odlišný směr. A makrobiotika má tu výhodu, že tam má teda zpracované knihy vyloženě pro děti a má zpracovanou dětskou stravu moc pěkně krok po kroku, takže se na ní dá dobře stavět. U nás doma to ve výsledku dopadlo takovou velikou fúzí, takže proto říkám, že si to každý může vytvořit podle sebe. Kdy my opravdu v zimě se přikláníme k makrobiotice, ale vždycky ji doplňujeme čerstvou zeleninou. A s jarem k nám prostě přichází minimálně těch 50% čerstvých potravin, ale vaříme dál třeba makrobiotické recepty a trošičku myslíme na ty principy. Takže prostě různě a podle vás, tak abyste se za tím mohli stát. Co se týče, toto je klasika, průvodce vegetariána, kdyby někdo chtěl, názvem se nenechte zmást, ona je to knížka víceméně veganská. Je taková opravdu podrobná, máte tam všechny vitamíny, tisíce výživových tabulek, jídelníčku, všechny věci jsou tam vysvětlené. A kdyby někdo chtěl, prostě potřebuje získat pořádnou jistotu v tom základu, nebo argumenty na promluvení s paní doktorkou nebo tchýní, tak tuhle tu bych klidně jako pořídit. A tam jsou všechny stádia dětského vývoje, každé tam má tu novou tabulku, ty nové recepty. Takže tohle je třeba dobrý základ, který můžete vzít. Tohle je taková ta klasika, co tady byla díl. Přínos téhle knížky vidím v tom, že ona moc pěkně má zpracované i věci mimo výživu. Moc pěkně řeší třeba přístup spolužáků nebo prarodičů, nebo baví se o různých prostě věcech kolem toho vegetariánství, který by mohly být užitečný. Na druhou stranu tam chybí třeba takové nějaké základní věci, jako zmínění prostě potravinových alergií,
některé věci jsou špatně přeložené. Takže je zase, já si třeba myslím, že přečíst, ale zase pokračovat, jo? Nevyřeší to jedna publikace. Ukázka velice dobré makrobiotické knížky, která je úplně úžasná, protože je nabitá recepty. Má třetina té knížky jsou recepty pro těhotné ženy, třetina jsou recepty pro kojící maminky a třetina nádherný prolevím prostě světem prvních příkrmů. K tomu je ještě CDčku, pokud budete mít možnost, tak na CDčku jsou ještě věci a triky, které já v knížce nenajdete. Takže taky můžu doporučit. A Dagmar Hurnou doporučuji kombinovat s poslední knížkou. Radost ze zdravých dětí je veliká klasika, která si myslím, že by teda neměla chybět vůbec v žádné domácnosti s dětem. Oni tam řeší i různý triky při řešení nemocí, pod zábalů, vysvětlují hezky, k čemu je teplota třeba při nemoci, proč netlumit teplotu. A je to taková obsáhlá, opravdu komplexní věc. Já mám ráda tyhle dvě makrobiotické knížky, že se doplňují. Radost ze zdravých dětí si často veganské maminky doporučují, aniž by tušili, že jde o makrobiotiku. Oni si dali autoři veliký pozor a ani jednou tam to slovo neřeknou. Protože si kdysi dávno vyjádřila pravděpodobně Česká pediatrická komora nebo někdo prostě na těchto místech nemoc pěkně o makrobiotice pro děti. Tak oni to vydali jako knížku prostě o dětech, ale nezmiňují tam tu makrobiotiku. Běžně dělají maminky to, že berou tu ve knihu a doplňují tyhle ty recepty, které se tam uvádějí o čerstvo zeleninu a čerstvé ovoce a mají výbornou vyváženou veganskou stravu. Já se zdaleka nechci věnovat stravě tak, jak to teď vypadá. Schválně jsem se ujala první přednášky z toho důvodu, že jsem měla strach, že by tu mohl být někdo, kdo bude mluvit o stravě moc. Protože si myslím, že veganství je něco, co strava náhodou doplňuje. Takže já bych skončila třeba sekci, která se maličko týkala stravy, tím, že bych vám vysvětlila, jak to vypadá, když miminko začíná jíst. Často jsou totiž dotazy právě na první příkrmy. Pro lidi je to takový strašně abstraktní, co papá to miminko. V první řadě je potřeba zmínit kojení. Na to chci upozornit, i když se vás to tak úplně jako všechny týká. Situace se hodně zlepšuje. Ale přesto stále je obrovské procento žen, které věří, že mají problém s kojením. Věří, že oni nemůžou kojit. Ve skutečnosti existují opravdu asi 3% žen, které kojit z nějakého důvodu nemůžou a zbytek může. To ale zdaleka není takové číslo, jaké by se rovnalo té realitě, to, jak to dneska vypadá. Takže kojit je to úplně nejlepší, co můžete pro své dítě udělat. Kojit maximálně a kojit dlouho a pokud by to čirou náhodou nešlo, tak to určitě nevzdává. A nechodit si koupit rychlé sunar do lékárny, ale zagooglovat na internetu a zavolat třem nebo čtyřem laktačním poradkyním a poradit se s nima a znovu se rozkojit. Nebývá to prostě problém, pokud to ženy nevzdají, nezačnou věřit tomu, že prostě ztrácí mlíko. A nezačnou přikrmovat. Jakmile začnou přikrmovat, tak to dítě nemá takovou potřebu moc sát a oni o mléko opravdu přichází. A je konec. Takže se dají překonat během kojení, můžou nastat párkrát situace, kdy se ta situace prostě zhorší, ale dají se řešit. Jsou řešitelné. Existuje Liga laktačních poradkyň, která je prostě plná kontaktů na ně. Oni k vám přijdou domů, poradí vám poradí potom. Můžete to doplnit homeopatiky, můžete maximálně pomoct stravou taky. Těch triků je hrozně moc. Někdy to může být v takové nějaké maličkosti, že prostě tomu dítěti se něco nelíbí. Nastříkáte se parfémem a ono se prostě nechce kojit. Jo? A vy kvůli tomu přijdete o mléko na další dva roky. Takže kojit. Světová zdravotnická organizace, pokud to někoho zajímá, tak
doporučuje kojit plně půl roku. Kojit plně znamená, že dítě k tomu nepije ani není nic. Pro lajky. A po půl roce zařazují první příkrmy. A doplňujete to jídlo o kojení až do 2 let podle mě. Jo? Podle mě by bylo ideální, kdyby si matka s dítětem rozuměli tak, že by nemuseli první příkrmy plánovat podle knížek a podle doporučení, že by nemuseli odkojování plánovat na 2 roky druhé narozeniny, což by samozřejmě bylo krásné, plno žen odkládá to kojení mnohem dřív. Já jsem zažila opravdu to, že jsem kojila 2,5 roku úplně přirozeně. To dítě si to koriguje totálně samo. Když je nemocný, tak prostě pije trochu víc, a když svítí slunko a je teplo, tak taky pije trošku víc. A nastane doba, kdy už pak pije prostě jenom před spaním, protože se chce mazlit třeba, a pak jednoho dne už nepije, tak si trošku pobrčíte a máte odkojený. Takže nějaké ty plány toho odstavování, pokud opravdu nejsou maminky nucený jako jít do práce, tak jsou zbyteční. To určitě v přírodě nikdo neřeší žádný tabulky odstavování. Každopádně první příkrmy, tak nějak kolem půl roku, jsou plně kojené děti, prosím vás, i na 8 měsících. Někomu to vyhovuje, vidí, že dítě ti nic neschází, přibírá, není důvod. Jo? To je zase jenom teďka momentálně vymyšlená norma. Kdo ví, co se hlásalo před 20 lety o kojení a kdo ví, co se bude hlásat za 20 let o kojení. Já bych tomu jako tak nutně nevěřila, takže pozorovala to své dítě. A první příkrmy se ani tak nenasazují kvůli těm bílkovinám, to se vegani nemusí tak bát, nasazují se spíš kvůli železu, které tak nějak jako chybí. Říkají, že chybí v mateřském mléce a že po půl roce už ho dítě nemá v těle. Těžko říct. Každopádně na první příkrmy mi tím pádem vychází nejlogičtěji třeba jáhly, které mají spousta železa, jsou bezlepkový a jsou dobře stravitelný. Většinou začíná se různě, zase dneska je strašně moc jako návrhů. Vitariáni rozpíjí miminka na karotkové šťávě, makrobiotici vám budou vařit odvar z několik hodin odvar v tlakovém hrnci z celozrnné rýže. Klasický mainstream začíná na nějaké dušené karotce, kterou rozmixuje. Může to být různě. Jo? Já jsem vám tady narychlo nejzajímavější obrázek století. První příkrm, prosím vás, ano. To je nějaký... Počala jsem si od jedné paní z makrobiotických stránek, tím tomu zvykuji. Tohle vypadá na mléko, tomu říkají. Vaří se tam červená čočka a asi 2 druhy rýže. To znamená, že to výživově je moc jako zajímavé. Celozrná a kulatozrná, tam bude sladká rýže a červená čočka. A ta voda z toho, částečně přepasírovaná ta věc, tak na tom třeba rozjívají mlouka. Ta druhá věc vypadá ještě lákavíc. Tentokrát prosím jáhlová kaše. Co by to mohlo být? Já tam vidím trošku kadeřávku, ale tam bude nějaká zelenina. Petržel je ideální pro miminka nebo pastyňák. Je takový aromatický, on pak nenadýmá, je dobře stravitelný. Začíná se často tou kořenovou zeleninou. Takže... co se týče obilovin, tak já osobně lepek prostě ráda nemám a nevěřím moc těm směrům, který ho nějak tak zařazují, aby to dítě si zvyklo. Takže můj osobní postoj k lepku je, že příjemničný lepek my prostě nekonzumujeme vůbec. Nevadí mi ty ostatní věci, jako je třeba žito nebo ječmen, ale prostě pšenice u nás jako nejde. Třeba špalda, ano, ale pšenice klasická ne. Takže vy začínáte obiloviny, rozšiřujete tu škálu těch obilovin, které nejsou klasickými obilovinami. Ideální je to proso, můžete maličko pohánky quinoa. Pro vegetariánské děti, sice nevím, jak je to eticky, ale pro vegetariánské děti výživově nesmírně zajímavá věc. Pomaličku nasazujete luštěniny. Začíná se červenou čočkou, loupanou, která prakticky nenadýchá, dá se výborně rozvařit na kaši. Kolem toho roku můžete
cizrnu, fazolky a cukiny. Co se týče zeleniny, tak bych se, tak samozřejmě dušená, vařená dušená, pasírovaná zelenina, ale pokud chcete čerstvou, tak bych se přikláněla, i co se týče ovoce, spíš ke šťávám. U dětí je problém s vlákninou. My jsme se tak naučili, že celozrné je správně a zelenina je správně. A potom by nás to mohlo u dětí trošičku z druhé strany zarazit, takže děti opravdu to mají problém s vlákninou. Minimálně do 3 let je potřeba na to dávat pozor, podle některých teorií možná i do 7, takže pomaličku s tím. Proto se ty věci odšťavňují, mixují, dusí, aby se ta vláknina nějakým způsobem narušila. Kvalitní oleje. Tady zase taková ta propaganda, že oleje jsou špatně, nebo jako tuk je špatně, tak tato je špatně. Takže kvalitní oleje určitě těm dětem, ahoj, těm dětem veganským určitě, a to není dobrý, to je věnce. Těm veganským dětem určitě a i během těhotenství dávat pozor na omega 3, to znamená lněný olej. Já mám ještě radši než lněný olej, konopný olej. Každý den trošičku 2 klidně, teďka to moje starší dítě má. Ale střídáme různé oleje teďka. Já vždycky koupím nějaký takový drahý, zastudenalisovaný, dýňový, konopný, makový a prostřídáváme to. A co se týče ořechů a semínek, tak tady je takový zajímavý fenomén, že v každé literatuře se dočtete, že semínka se nemají dávat dětem do 3 let. Proč? Protože by se mohli zadusit, prosím vás, to už vám nikdo neřekne. Takže pokud je namočíte a namixujete, tak prosím vás, můžete, ano. Oni jako kdyby výživově nejsou u těch masožravých dětí potřeba, tak ono je to ani nenapadá, ty lidi je zařizovat. Jo, tak mají jako arašídy na stole jednou jako za měsíc, když je oslava. Ale my jsme prostě na ořeších a semínkách celkem jako závislí. To znamená, že já jsem třeba dávala tahiny do těchto mixovaných, do těchto mixovaných věcí tomu maličku staršímu miminkovi, těch 8, třeba 9, 11 měsíců určitě. Už by přišla lžička tahiny, přišla by kapka lněného oleje a přišla by nějaká čerstvá šťáva kvůli vitamínu. Třeba s mrkvem nebo s papriky nebo z něčeho takového. Takže a postupně to přestáváte mixovat a vznikají vám taková jako risotta. 2 jsou luštěniny, obiloviny, zelenina, olej. Takže a kromě tahiny, toho sezamu, pak třeba mandle jsou ideální. Měli by nejméně alergizovat sezam a mandle a jsou prostě natolik hodnotní, že dobrý zařazovat. Já bych tímhle skončila unavováním vás o dětských příkladech. A zároveň tak trošičku končím i jako sekcí jídlo. Ještě si k němu vrátím, až budu mluvit o tom, co jíme ve školce. Ale pokud byste měli teďka nějaký dotazy k těm miminkům, nebo ke stravování, nebo cokoliv vás napadlo, tak teď by na to byl prostor. Napadlo vás někomu něco? Ještě napadlo ty makrobiotice, já myslím, že to je s masem a s rybami. Makrobiotika má ryby, oni tam doplňují určitý energie, zároveň věří, že to je to třeba taká připolívka po porodu, dodá jako super sílu a živiny. Takže, ale maso ne, ryby má, ale má je výjimečný. Třeba v té makrobiotické knížce najdete 2 recepty s rybou. Takže makrobiotiku výborně, ale bez ryby. Tam jde prostě o vyrovnání energie. Ona pochází z tradiční čínské medicíny, která je tak komplexní, že to bychom v životě nepochopili. Tak oni jakoby extrahovali tu makrobiotiku. Aby to jako bylo... Takže tam jim jde o to, aby byli furt v tom vyrovnaném nějakým stavu. Já spíš jako říkám takhle běžně pro nás, že ty makrobiotické recepty, to vaření, to zacházení s těma potravinama, ať už to jsou luštěniny, kdy oni mají ty báječné triky, aby to nenadýmalo, nebo obiloviny, kdy zase bezlepka by se dala krásně řešit na makrobiotice. Dělat by tam moc jako lidem by to vaření makrobioticky mohlo hrozně moc pomoct. Takže u těch miminek to navíc má prostě vypracovaný systém, opravdu opatrný, to miminkování, jenomčký trávení a ta makrobiotika je výborná třeba pro nemocný lidi. Jo? Takže právě pro ty miminka s tím jemným trávením.
Takže proto říkám, a protože mají ty dětské knihy, tak proto je uvádím. Tak. Dokud je dítě doma, tak to ještě máte všechno výborně podchycené, veganské dítě malý, všechno je v pořádku, vaříte mu prostě třikrát denně ty kašičky. A komplikace prostě přichází s tím, jako pomalu vypouštíte do světa, protože ten svět je neveganský, že? Takže takovým oblíbeným tématem, který je potřeba asi zmínit, jsou prostě školky. Školky jsou obecně pro mě třeba při mé povaze velký problém. Zařazujete to dítě do toho klasického českého školství, takovým drsným způsobem ho tam jako pouštíte. Ale školky jsou velký problém z hlediska stravy. Jednak se ve většině školek ještě stále vaří podle nějakých norem, to by nám mohlo paní Marti říct, z roku na zuba, opravdu. Vaří prakticky stejně, jako vaříme nám, jestli si vzpomínáte. Tak úplně ten samý jídelníček tam mají, pokud tam není někdo jako osvícený. Ale v maximální většině případů je to tenhle ten jídelníček. A já se setkávám s tím, že ty rodiče jako na to nadávají. Nikomu se to nelíbí, a to nemluvím o veganech. Nikomu se to nelíbí z těch ostatních rodičů. A dávají tam to malinký dítě s tím, že no tak to nějak musí přežít, my jsme to taky přežili. Nikdo se prostě nesnaží to nějak změnit. A setkala jsem se s tím s hruzou jako i u veganů a vegetariánů. Protože mám tu facebookovou skupinu a já tam slyším neskutečné historky od těch maminek. Jakože, no tak to moje malá dává to maso na stranu. Nebo počkala si na moji babičku, si počkala vedoucí jídelny a vykládala jí, že musí jíst naše malá maso, jinak nevyroste, a babička z toho brečela. Takže jako nastávají strašné situace. A ty rodiče opravdu, nebo rodiče se domluvějí a pašují si ty náhražky toho masa. Té rajské omáčce a k tomu kompotu, pamatujete si ten kompot? Tak si jako propašují ten čočkový karbanátek z té zdravý výživy, prostě nějaký úplně zrovy masa, a dělají hrozný ústupky. Ty vegetariánský a veganský rodiče dělají strašný ústupky, které já nechápu, a říkám si, kdo to jako za nás vybojuje, když ty školky furt budou říkat, ale my jsme tady nikdy jsme tohleto neviděli, jak je to možné? Prostě vegetariánů a veganů je minimálně 2%. Mě řekněte, jak to, že žádná školka nikdy žádnou jako nepotká. Takže samozřejmě, že je řešení dvojí. Můžete dát dítě do alternativní soukromé placené školky, která kromě krásného individuálního přístupu k vašemu dítěti buď bude natolik osvícená, že bude brát nějaký oběd někde z nějaké zdravé prostě vývařovny, to dělají často tyhle školky, anebo budou mít i třeba jednu z maminek, která tam bude vařit. Často to teda bývají, právě to řeší často makrobiotikou, jsem teda viděla. Takže tato možnost, nebo minimálně vám dovolí nosit si vlastní jídlo, to plně není žádný problém, oni z toho nemají žádné postihy jako klasická školka, takže můžete zaplatit 10 000 měsíčně a vaše dítě se může stávat veganským. A nebo můžete jít do státní školky a tam jim prostě vysvětlit, jak to doma máte, a doufat, že se s někým dohodnete. My jsme vyzkoušeli obě dvě alternativy. Můj syn chodil rok do lesní školky, protože jsme ji měli blízko u domu. Finančně velice doporučuji lesní školky, protože díky tomu, že oni nemusí platit za to zázemí, tak stojí třeba půlku než jiné alternativní školky. Protože prostě jsou ty děti venku, nebo jsou v Maringotce, nebo jsou v Burtě. A tam jsem dělala to, že jsem mu tam prostě vařila oběd do termosky každý den. Nebylo to teda pro mě úplně ideální, ale prostě si jedla, jak chtěla. A musím se přiznat, že jsem tak z 50% určitě jsem volila tu školku právě kvůli veganství. Ten les byl pro mě přidaná hodnota. Pak ještě hrálo velkou roli to, že se jako na moje dítě někdo prostě se k němu choval hezky, někdo ho bral jako individualitu. Když jsem po první mě zavolala paní učitelce, co jako Krištof, ale jsem myslela, že řekne 2-3 věty, ona mluvila 20 minut o mém dítěti. Po prvním dní měla tam dalších 15 dětí.
co vám v běžné školce nestane, že by někdo vaše dítě takhle vnímal. Takže na tohle to bylo jako moc krásný, bohužel jsme se museli přestěhovat. A než jsme se přestěhovali, tak jsem udělala to, že jsem se tam stavila do školky. Bylo mi jasné, že se tam nepřestěhuju, pokud mi školka nepovolí veganskou stravu. I když jsem tam měla práci i případné bydlení. Takže to byla jako samozřejmě první a poslední věc, na které to stálo. A musím teda říct svůj neskutečně pozitivní zážitek. Já jsem čekala, že budu muset argumentovat, čekala jsem, že se možná budu vyhádat. Ale já jsem měla rozhovor s velice příjemnou zástupkyní školky, potom s vedoucí dílny a ve výsledku s paní ředitelkou, kdy se všechny tři ty ženy snažily v době, kdy jsou přeplněné školky a oni musí odříkat děti, tak se snažili vymyslet, jak by to šlo zařídit. Protože ty školky to mají nařízení, oni jsou neustále kontrolovaní. Vy musíte ze zákona odebírat stravu. Stravování jako ve škole není problém, tam dáte dítě svačinu, ale vy v té školce musíte odebírat jejich stravu. A pokud to neděláte, tak oni na to musí mít papír. Třeba, že bezdrátkové děti mají papír, když přijde kontrola, ta školka ho ukáže a už je to jako dobrý. To samé prostě, když byste měli intoleranci na laktózu, tak zase oni se kryjí tím papírem, všechno je pro ně v pořádku. Ale to, že si tam jako nějaký rodič něco vymyslí, tak přece jenom si musíme uvědomit, že by pro ně mohla být komplikace, protože tam by si mohlo dalších 8 rodičů něco jako vymyslet. Ale oni pochopili, že ten můj důvod je jako natolik závažný, že my jsme prostě jako vegani z etických důvodů a že pokud mě ho nevezmou do školky, tak já prostě nebudu moci do práce. Tak se opravdu snažili. Takže my jsme ve výsledku dopadli moc pěkně, takže já každou noc vařím a nosím prostě synovi vlastní jídlo. Udělala jsem takovou úlitbu jako na zdraví, kterou teď hodlám řešit, po půl roce jsem k tomu dostala sílu. Ohřívají mu tam v mikrovlnce, což pro mě teda opravdu neexistuje. Takže budu pořizovat nějaký parní hrnec asi do školky, protože konvektomat za 30 000 na to jako opravdu nemám. Ale že by mu to mohla odřát ta paní jako v páře, že by to nemusela mít v té mikrovlnce. Můžu se jenom zeptat, jak to řeší třeba ortodoxní židé nebo tyhle náboženské skupiny, protože ty mají stejný problém jako vegani. Já věřím tomu, že to byl jeden z mých argumentů. Ona tam ještě asi nebude tolik ortodoxních židů a věřím, že kdyby byly, tak by měly vlastní školku ortodoxní. Ale to byl jeden z mých argumentů, že se prostě ta společnost, že ve chvíli, kdybych byla muslimská maminka, tak věřím tomu, že jako respektovat náboženství je u nás už věc, která naštěstí je běžnější. Akorát na to s tomu papír taky. Ano, ale přeci jenom si myslím, že to už jako je věc, která by tady měla prostě určitou platnost. Tady ta školka se to musí jako rezolutně obhájit, pokud se jako za to postaví paní ředitelka, si myslím, že a řekne, že má prostě pořádný důvod, tak si myslím, že prostě to bude v pořádku. Jo? Ona je to takový neurčitý, to není jako, ale bylo by to jednodušší s papírem samozřejmě. Ona se mě ptala, jestli nejsme v nějaké organizaci. Kdyby jsme byli v nějaké veganské organizaci, tak se si ptala, jestli nechce dělat 269 tetování. Že kdyby jsme byli v nějaké organizaci, takže by jako to bylo už dobrý, že prostě jenom nějaký papír. Jo, ale říkám, prostě tohle je můj argument, že tak jako musí respektovat už dneska odlišnosti prostě náboženství. Prostě ta společnost se promítá, budeme se s tím muset smířit, jenom ty nařízení dobíhají tak nějak později. Jo? Nestíhají to ještě. Naštěstí teda existují lidi, kterým to dochází. Takže věřím, že vietnamské děti, když přijdou do školy a prostě jsou zvyklí na jejich vietnamské vaření, tak by jim bylo určitě špatně z toho, co tam dostanou, nebo by to vůbec nejedli. Taky se to musí nějak řešit. Vůbec to nejedím, mám zkušenost. No. Dcera chodí s vietnamskou holčičkou, která jsem přišla v 7 letech a prostě vůbec nepobírá naše stravování. Naopak u nás byla překvapená, že viděla to, co vlastně zná, to, co jí je vyšší. A já teda můžu říct ohledně toho náboženství, tak kamarádka je muslimka a prostě to dělají tak, že jim to maso nenadávají. Jako nějak se to neřešilo, no. Jako tam je, to není takový problém jako u nás, že jo? Oni si prostě to vepřový nevemou. A ty děti to vědí, teďko už teda jsou větší, jim 5 a 7, ale jako prostě od malička to vědí a jak to mají od malička vkloukaný do hlavy, tak je to ani nenapadne. No, jasně. Takže oni si to prostě nevemou.
tady jde o tom, ale pozici toho tří jistě dostaňu. No. Takhle kamarádka vegetariánka, když jsme se viděli, tak jsem se zasmála, protože říkala, že dcera ve školce jí vlastně tři a půl, takže říkala, že měli čučku a párek, takže párek nejedla, že to ví, že je z kuřátka. A že druhý den měli takovou hrozně dobrou jako černou lomáčku. A že to si byla přidat, tak to byl zabíjačkový guláš. A to nezná prostě, že jo? No, tak to. Tak, no. Školka. Prostě, jak jsem říkala, dobíhá pomaly ta změna nějakých nařízení, než jak se mění ta společnost. Bude jako, je, prostě to bude muset ve chvíli, kdy v každé školce bude prostě pátý člověk, který bude potřebovat věci jinak, tak se to třeba nějak vymyslí. Jo? Prosím vás, to jsem vám vyfotila minulý týden hrozně rychlou ukázku, jak Krištof si nosí do školky jídlo. Tohle je zimní verze, v létě samozřejmě tam je, by to vypadalo trošku jinak. Má tam nějakou misopolívku se zeleninou, rejži s dýňovým olejem, adzuki míchaný z Hokkaido. Na svačinu jsou tam kuličky, což jsou jenom jáhly a kokos. Kváskový chleba domácí s konopným olejem a nějakou pomazánkou. Když má takovýhle jídlo, tak to znamená, že ke snídani chtěl jenom jabko a rozinky, tak pak má už tu pořádnou jako svačinu, nebo to prohazuju. Ke snídani má pořádnou kaši, třeba ovesnou s mandlovým krémem, a pak má jabko jenom na svačinu. A pak to doháníme odpoledne zase na syrové stravě, že máme velký salát třeba s mladým makem, naklíčeným mango, k večeři a většinou mě třeba tempeh bych k tomu asi dostal. Takže tak nějak, jinak Krištof je zvyklý pít vodu, pije teplou vodu ve školce se říká. Nikdo nechápe, že se napije té limonády, protože on pije jenom teplou vodu, prostě ten zvyk už jako zůstane. A je to zvláštní, ale na některé věci si prostě ty děti nezvyknou, takže on třeba, když dostává bombony, tak je ochutná a pak je vyplivne a po týdnu už si je ani nebere. Takže oni dostávají kokina, ale on si pro ně nechodí, protože prostě cucat bombonů přijde jako strašně divná věc. Takže jsme, my třeba nejedeme sladký vůbec, je zvyklý na hořkou čokoládu, alternativní slazení nějaký, jo, já doma mu sladký jako dělám, má sladký jídla, ale nedostává nějaký raw tyčinky třeba bych mu koupila, nebo udělala bych mu kuličky, ale prostě nezvyk si na klasický věci, s tím, že jsem počítala s tím, že to jako potká v pozdějším věku, a že bych nedělala velký scény z toho, ale jako podivu se to řeší úplně samo, ani ty situace tak nenastávají. A celkově jsem se smířila jako kdyby s tím, že může nastat vegetariánský ústupek. Ve chvíli, kdy třeba bych chtěl ochutnat zmrzlinu na školním výletě, nebo na narozeninách u kamarádů dort, tak by jsem s ním asi o tom mluvil, už v tomhletom věku, kdy tomu rozumím, tak by jsem to asi ve výjimečných situacích prostě zvládla. A pak si o tom jako promluvila, ale zatím to prostě nenastalo. Respektive zmezdeny si lízl a řekl, že je studená a tím to vyřešil. A prostě určitý zvyky vůbec jako nenastaly. A ty sladkosti jsou pro něj většinou, čeká, že to bude jako dobrý ten dort. A on je pak moc sladký a on říká, že ho z toho bude bolet bříško, a jestli bych ho neudělal nějaký dort doma. Takže my si pak jdeme udělat, takže my se třeba chodili do cukrárny si běžně sedat, já jsem si tam dávala to kafe, on si tam hrál. A on chodil kolem těch dortů úplně jako v pohodě, protože to jsou ty dorty, co z nich bolí bříško. No, jako, čekala jsem různý problémy, není potřeba je řešit dopředu, ty problémy kolikrát vůbec nenastane. To by bylo ke školkám. Můžu ještě otázku? Prosím. Právě jak se to dítě, nebo aspoň teda z té zkušenosti, vyrovnává vlastně s tou odlišností? Tak. Protože musí se mu nějak vysvětlit, že to, co teda má doma, že je odlišný od toho, s čím se potkává ve většině okolního světa. Ano, ano. To je téma, kterému budu v
mnohem větší mohu přicházet teprve teď, protože to není už jenom o jídle. No jistě. To je jeden ze strachů veganských rodičů. Jestli můžu navalit takový skoro až jako handicap na to dítě, takovou velikou věc, takový veliký téma, jestli ho můžu vytrhnout a jako udělat z něho cizince ve většinovém světě a jak to zvládne. Ale většinou prostě nemáte na výběr, ty věci nejdou jinak. Prostě nejde jinak. Vy s nějakým přesvědčením nemůžete vychovat dítě v jiném přesvědčení, dost dobře to prostě nejde. Takže ze dne na den improvizujete, jak se dá. Ty situace, já o tom budu za chvilku mluvit, ty situace prostě přicházejí a vy je řešíte, jak přicházejí. Ve školce já se ho ptám čas od času, když jdeme domů, co měli děti, jestli by nechtělo chutnat. Tvářím se strašně tolerantně, ale ve skutečnosti nevím, jak sonduju, no? Jestli nechtělo chutnat. A ty reakce jsou překvapivě jednoznačné. Prostě v životě ne, nikdy ne, fuj, jako jo. Děti mají divné jídlo, hrozně divné jídlo mají divné děti. A tam přišel, měli teda jogurt a na něm byl večerníček a tomu bylo trochu lípo. Ale jinak jako tam nic dobrýho jinak jako nepotkal ještě na těch stole. A lituje ty děti spíš. On je jako rád, že on má jako mámu, co mu jako může vařit. Jo? On je jako spíš. A měli rozhovor s Deniskem jednou, u svačiny. Denisek se ptal, proč má Krištof jiný jídlo. A Krištof říkal velice bojovně, že my máme dobrý jídlo. My jíme dobrý jídlo a nejíme maso, protože máme rádi zvířata. A to je prosím vás není fráze, kterou jsem ho naučila. To jsem koukala jako s otevřenýma očima takhle na něj, kde si to jako pospojoval. Jo, jako takhle až taková krátká definice. A říkám na to, co jako ten Denisek. A Krištof říkal, že nic. Takže ty naše představy, jak ty děti budou něco řešit, jsou prostě úplně jinak. Ty děti to berou úplně jinak. My se z našeho dospělého jako pohledu bojíme, že něco dítě vyřadí nebo znemožní. Nebo... A ty děti jsou úplně v klidu kolikrát. Prostě oni nejedí maso, no dobře, fajn, a pak zase se dál bavili o ledu. No. Takže... No, takže ta... No... Máte nějaký dotaz? A bych měl ještě jednu otázku. Já si tomu pak vrátím k tomu vašemu. No. Jasný. Zase ještě na další věci, možná ještě na dvě. Jednak na zkušenost případnou s nějakýma firmama, s nějakýma výrobcema, který třeba vyrábějí stravu pro děti ve skleničkách nebo něco takového. A pak teda případně ještě nějaký odkazy na webové stránky, kde by mohly být k nalezení příslušné zajímavé informace. Asi to bylo v programu. Ne. Já spíš je mi líto, že jsem se nemohla na takovou báječnou otázku připravit a že vám jako neodpovím tak pěkně. Ale samozřejmě, že pokud byste hledali ty konspirace prostě těch to zaměření na děti, je samozřejmě nejenom ve výživě, jako ve stravě, ale všude jinde je prostě strašně takový trikózní, jo? Z těch dětí se dá, z těch rodičů se dá vytahat přes děti strašně moc peněz. Ty rodiče se dají přes děti výborně nastrašit. Jo? To je, to nemáte ponětí, jakou jistotu jsem já jako vegetariánka měla prostě a jakou nejistotu jsou schopní během těhotenství, i když jste si jistý, tak jak vás jsou schopní jako nahlodávat, jak jsou vás schopní nahlodávat každý během prostě toho, jak to dítě vyrůstá. Jo, celé velké téma očkování třeba. A jediné, co k výrobcům si vybavuju, paní doktorka, když se blíží těch půl roku, ty první příkrmy, tak vám prostě dá tu brožurku o té stravě, o tom, jak přikrmovat to dítě. To má tak asi 10 stránek. Podle toho normálně maminky to zvládnou všechny, prosím vás. Jo? My se tady přednášíme a čteme si těch 8 knih, ale oni mají prostě těch 8 stránek. A když jim otočíte... No a když ji otočíte, tak to je samozřejmě brožurka od Hamy, jo? Nebo z nějaké takové jako firmy. Takže
tamto lovy 100% prostě nedělám žádný iluze, je obrovský, jako a peníze jsou to veliký, ale nezajímá jsem se to někdo. Proto se spíš ptám třeba, jestli něco lze doporučit. Jako? No, já nevím. Já doporučuju vařit si doma. Jasně, ale třeba ne každému se to zdaří, stíhá a tak podobně, no, takže... Ne, co se týče prostě dětské stravy, tak já jsem jednoznačně pro čerstvý doma nachystané jídlo. Od toho jste s tím dítětem, jo? Kojíte a pak občas něco přepasírujete, jo? To je jako takový jediný, co já jsem prostě schopná... Samozřejmě, že čím je starší, tak můžete prostě zařazovat tak, jak vegani občas udělají ten ústupek tomu zdraví, na úkor tomu zdraví, tak prostě koupí nějakou náhražku. Tak si myslím, že to jako vstoupí potom i do té dětské stravy. Když prostě pojede na výlet, tak můžete nakoupit ve zdraví výživě nějaké věci, nebo když se potřebujete ulehčit práci. Ale to bych prostě viděla po tom pátém roce, jo, a občas. Já opravdu věřím na domácí, jako v chystání svačin a vaření a teplý jídlo a čerstvý věci. I když jsme na tom nebyli finančně jako nějak prostě báječně jako jiný ekomaminky, tak stejně si prostě myslím, že dítě má mít prostě biozeleninu. A kolik toho to dítě sní. Vždycky máte prostě peníze na to, abyste mohli koupit biojáhly, abyste mohli koupit biomrkev a jabka prostě si zajet někam a vzít si tam bedinku od farmáře, jo. Takže pokud vy sami nejíte bio, tak si ale myslím, že v dětský výživě je to určitě jako na místě. Takže já jsem držela určitě do 3 let všecko bio a i teďka máme minimálně 50%. To prostě si myslím, že je investice, která se vrátí na tom zdraví zase třeba, jo. To, když pak musíte být s dítětem jako týdny a týdny doma, ono je nemocný, vítáte po nemocnici, tak to se finančně prostě nedá shodnout. Tak. Můžu se ještě dostat nezávící toho svatí děti? Nebo všem jídlo, když vypadá tak hezky. Ale je to možný, já jsem zažila i loni přednášku takového tatínka úžasného sportovce vegana, který má 2 děti a ty to řeší tak, což jsem úplně šla do kolen, že oni si berou jídel. Ty dali školce sponzorský dár 5 000 a pak to šlo. Tak ty to řeší dokonce tak, představte si, že ty si berou jídelníček na celý týden a vyvaří identická jídla ve veganské variantě, aby to úplně stejně vypadalo. A toto je to, co jste mi připomněl, aby se ty děti nezáviděly. Tak to zase takhle úplně ne, jo? To už bych mohla, jako to už fakt bych nezvládla. Jo? A navíc prostě já už tam neudržím ani ten minimální standard té zdravé výživy. Jako pokud já budu dělat prostě ty koprovky a budu tam furt dávat fláky prostě roby nebo prostě bílýho tofu nebo... Rozumíte mi, a kupovat ty salámy, aby to vypadalo jako salám, to už zase jako, jo? Aby mu to smrsněli všechno, jo, a to bych něco měl. Nevím. Oni ty děti jsou asi zvoní, už jsou zvyklí. Mám 3. a mou oblíbenou část, prosím vás. Já nevím, jestli jsme nepřeskočili nějaký báječní obrázky. Ne, nepřeskočili. Já dost věřím, že lidi mají přirozeně vztah ke zvířatům. A není to ten vztah, který vidíte běžně všude kolem, takový ten pokroucený, ať už prostě symbiotický nebo parazitický, prostě vztah se zvířaty. Věřím, že je to takový zvláštní spojení. A to je přesně to, co mají děti. A my jsme to jako celkem to cítíme. A proto těm malým dětem všude cpeme ty zvířátka. Lepíme jim je na tapety těch pokojíků, na trička, všechny pohádky jim děláme o zvířátkách, večerníčky jsou o zvířátkách, furt je taháme někam a ukazujeme jim ty zvířátka
my to úplně jako víme, jak to dítě prostě patří k tomu zvířeti, že si budou dobře rozumět. Takže dítě má prostě přirozeně vztah ke zvířeti. A když se často řeší ta výchova k veganství, tak já si říkám, že to není vůbec potřeba. Že tady je potřeba čistě zabránit tomu, aby nedošlo k tomu poškození, který běžně proběhne u ostatních dětí, kdy oni z tady toho přezvířátkování najednou jim je začnou dělit, začnou jim v těch knížkách vykládat, který zvířátka patří na farmu, který zvířátka jsou škaredý, začnou jim vykládat, který zvířátka patří do divočiny, jaký zvířátka se to zaslouží, a jaký zvířátka jsou vždycky jenom za plotem. A pak už je jenom krůček k tomu, že prostě nějaký zvířátka dávají mlíčko a nějaký zvířátka dávají vajíčka a nějaký zvířátka se papají. A ty děti, to samozřejmě té největší autoritě ve vesmíru, což je tatínek a maminka, prostě věří. Uvědomte si, když jste byli malí a dostali jste toho kapra do vany. To bylo, co to je za strašně divnou věc. Vy máte kapra ve vaně, rybu jste v životě neviděli a plave vám tam. A teď je to hrozně zajímavé a vy se s ním mazlíte. Chodíte ho někdy i krmit a hladíte ho. A pak ho tatínek veme do kuchyně. A pokud jste chlapeček, tak se můžete dívat. A pokud holčička, tak třeba i z dálky. A on ho normálně prostě něčím klepne, teď je všude ta krev. A teďka, ale vy jste malý dítě a vy na celém světě máte jenom toho tátu a tu mámu a vy jim věříte, že oni vědí, jak to je a dělají to dobře. A je, že to celý strašně divný. To cítíte, že tam před váma probíhá dost zvláštní věc. Tak si prostě dáte večer ty řízky z toho kapra, protože tak se to jako dělá. A taťka prostě řekl, že tak je to jako normální. Tohle to těm dětem všichni děláme. A potom těm dospělým lidem se snažíme v těch 20 říct, že to mají špatně. Že nemáme žádný právo na to někam jít a někoho vzít násilím a zabít ho. A oni tomu nerozumí. Protože ten tatínek prostě klepnul toho kapra, nebo já nevím proč. Dochází k obrovskému vymývání mozku. Takže teoreticky by stačilo prostě nepoškodit ten vztah toho dítěte a k těm zvířatům. Kdyby jsme žili na opuštěném ostrově, tak by to nebyl žádný problém. Vychovat bez jediného agitačního monologu, bez jediného obrázku na vysvětlenou, vychovat vegana. Ale bohužel nežijeme na opuštěném ostrově. Žijeme na světě, kde 98% lidí věří v tohleto. Věří, že je to normální. Takže já musím denně něco vysvětlovat. Ten tlak toho okolí je obrovský. Čím je to dítě starší a vychází víc ven. My doma nemáme televizi, ale občas si někdy něco jako pustí, nebo něco běží u babičky, nebo prostě na YouTube třeba náhodou, nebo ve školce, nebo paní učitelka je někam vezme, nebo někdo něco řekne. A tak já musím teď už skoro denně tomu pětiletému chlapečkovi něco vysvětlovat. Na pustém ostrově bych nemusela. Ale ten tlak toho, co si tato společnost vzala za své, jako morální standard, je prostě strašně silný. Mám tady pár nádherných fotek dětí, jen tak jako na ilustraci. Mám jich asi 2000. Ne, to jsem nechtěla, Peťo. Musíš tak. No ale teď jdu dolů a teď budeme všechny si opakovat. No, to je matka moudrosti. Takže prosím vás, tak tady. Tak, ano, jich naštěstí nebylo tolik. Tak. Tohle jsou většinou, jsem si půjčila záběry sutulku, tam byly sutulku pro hospodářská zvířata, kde mají prostě možnost dětí podívat se prostě nejen pomazlit si psa, nejen pomazlit si kočku, ale prostě se pomazlit s krávou.
nebo s prasátkem. Jsou to mý oblíbený záběry, je to taková trošku propaganda, to mě musíte odpustit, to je moje srdeční záležitost. Kdy prostě ty děti, občas je přichytneme při tom, že cítí prostě ty věci ještě správně. Tohle je úvodní fotka z malého vegetariána, která ale je jedné naší kamarádky. Reník říkal, že až bude velký, že osvobodí všechny ovečky, tak já na ní moc spoléhám. Krávy. Ptáčci. Děti a zvířátka. Tak. A to už není úplně dobře. Tak. Ty témata, které potkáváte, vlastně vychováváte to dítě takovou improvizační metodou. On to ještě nikdo nikdy moc jako před náma neudělal, tak vy tak děláte, co můžete, a děláte to prostě tak, jak to přichází. Já podobným způsobem přistupuji k sexuální výchově. To se prostě neplánuje. To dítě občas přinese otázku, tak vy mu odpovíte. A odpovíte mu na úrovni prostě 2 let, 4 let, 6 let, až přinese otázku v 15. A podobně ono nosí ty otázky ohledně veganství, takže ono je to na takové spirále, že vy to vysvětlíte umělně jemu jako jednou a za rok, za půl roku to potkáte po druhý a jde to trošku do hloubky, jde to jako vysvětlit s větší intenzitou třeba a přesnějc a potkáte tu téma pak třeba za půl roku znova, takže tak nějak jako postupujete. U nás doma i Krištof je prostě vychovávaný s nějakýma teda mazlíkama, klasickýma. Takže má ke zvířatům takový vztah, jak jiný děti, co mají prostě doma prostě psy a kočky. My máme 3 kočky a pejska a Krištof prostě s nima spí a krmí je. A od malička se učí, co nesmí a jak zacházet se zvířaty. A myslela jsem si, že to je úplně normální, že takhle to mají všechny děti, ale potkávám docela dost dětí, co se zvířat bojejí. Co říkají, že chcou mazlit koťata, ale když to kotě vystrčí drápky, tak dostanou hysterický záchvat. Nebo potkávám děti, co se třeba štítí voz. Občas prostě někteří Krištofovi kamarádi mě utvrzují v tom, že to není úplně normální mít takový jako prostě klasický vztah ke zvířatům. Takže ani ty děti kolikrát nedávají ani ty psy, ani kočky, mám jako pocit. Překvapivě. Co se týče témat, co jsme řešili, jenom tak jako na ukázku. Říkám, že to každý prostě asi po svým. Já jsem zažila veganský rodiče, co nemají to srdce o tom s malým dítětem ještě pořádně mluvit. Asi 2, který mi říkali, že o tom prostě nějak ještě nemluví, že jim přijde, že to její dítě je moc citlivý a malý a že má na to času dost. Já to cítím hodně jinak. Já si myslím, že ten reálný svět prostě je takový, jaký je a já to dítě nebudu strašit, ale nebudu mu ani si nic vymýšlet. Takže my... A to dítě si špatně představuje věci takhle. Takže my využíváme docela dost různých obrázků, když se zeptá, abych mu to na tom vysvětlila. Když se ptal na slepice, tak jsem mu to tenkrát kreslila, ty klepce a pak ty slepice na louce. Mám ráda materiály, ve kterých je ten kontrast. Takže já úplně miluju jako materiály, kdy dochází k osvobození zvířat, kdy já nejdřív prostě mu ukážu, jak ta prasnice tam leží prostě, nemůže se hýbat, vysvětluje mu, že je to maminka a že se nemůže hýbat, že tam má ty děti a nemůže za nima. To nemám vůbec problém ho nechat tohleto prožít. A pak je tam prostě záběr, kdy na louce pobíhají 3 zachránění salata a dopadne to prostě dobře a oni můžou být šťastní a můžou žít na svobodě a můžou být na slunku a můžou být na louce. Takže to jsou naše klasické, už poměrně dlouho, způsoby, jakým vysvětluju věci. To samé prostě drůbežárny. Těžko to vysvětlíte, bez toho, aniž byste mu to ukázali, nedá se nic dělat. Mně je strašně smutno, že to musím dělat, ale jen nepřišla jsem na jiný jako způsob. Je mi smutno z toho, že svět je takový, že já musím svému dítěti ho ukazovat. Nebylo by řešení mu to neříct.
řešení je mít věci jinak. Takže třeba jsme měli takový vývoj v přístupu k rybaření, protože Krištof chodil kolem řeky a přišli mu jako výborní ti rybáři. Jak oni mávají těma prutama a ty tam stojí a já jsem to docela špatně snášela, protože rybaření mě dělá špatně. A asi tak po půl roce jsme měli to štěstí, že jsme viděli prostě to v reálu, jak to vypadá, když sekne ryba. Je to jako docela škredý pohled, když je ten rybář tahá. A my jsme tam prostě zůstali stát a dívat se na to a já jsem mu sem tam jako jenom tak komentovala, co se děje. A byla to taková drsná věc, protože ona byla nějak špatně zaseknutá, takže jí takhle od té pusy až po ocas prostě dolů, jako takový jako široký prostě pramen krve. A od té doby rybaření je něco, co Krištof pochopil, o čem je. Chodí kolem rybářů dost zamlkle a někdy trošku nahlas nepěkně komentuje. Občas říká něco o zlých lidech a já nahlas říkám, oni nejsou zlí, oni tomu jenom nerozumí, oni to jenom nechápou. Oni to jenom nevědí, nejsou zlí. Občas se nám stane, že zahlídne nějaký obrázek takhle na mém počítači. Takový osud. Takže jsme opravdu jako dovršili naši kauzu s rybáři tímhle obrázkem, který si našel sám. Chtěl ho zvětšit, chtěl se na ně kouknout. A okomentoval to po asi půl minutě koukání se na ní, že řekl, že ta ryba má oči jako já, řekl. A tím to skončilo, takže tak. Slepice, jak jsem o tom mluvila, no, slepice jsme celkem pořešili a jednoduše prostě řešíme přesně těmhle, a Krištof se psem, teď to je na špatném místě, ale to nevadí. Krištof se psem, co máme doma, a Krištof s kočkou, no, já ráda ukazuju rodinného pokračka. A Krištof se psem venku, to už je všechno, slepice. Tady je to bohužel přeházený, Peťo. Tohle jsou fotky, co měly přijít na závěr. Tady jsou ty fotky, co měly přijít jako první. Takže on se nejdřív koukne, jak vypadá to slepičárna. Pochopí, že jsou tam zavřený. Pochopí, jak jim tam asi tak může být. Všimne si, že tam nejsou okna. Koukne tady na ty vajíčka, jak tam z nich vypadávají. A potom potom se podívá, jak jsou tam namačkaný a potom se prostě podívá, jak to dopadlo, když je ty hodní lidi zachránili. Protože Krištof, až bude velký, tak bude taky zachraňovač. Tak. Tak, slepička. Nejsilnější, pokud jsou obrázky, nejlepší by samozřejmě bylo to doručit do určité úrovně prostě ukazovat tak, jak je to v realitě. Takže my jsme měli to štěstí v uvozovkách, že blízko našeho bývalého bydliště byl kravín, kolem kterého jsme chodili na vycházky. Takže jsme se párkrát zašli podívat dovnitř a bylo to samozřejmě jako smutný hodně a hodně zajímavý taky. Takže jsme si prošli kravín. Kravičky byly strašně zvědavý na malého chlapečka. Nebylo to dobrý, jako oblizovali. Říkal, že jestli ho budou ještě oblizovat, tak už nikdy nepřijde. Ale doteďka má prostě živou představu toho, jak je to jednak úžasný zvíře, ta kráva. Protože něco tak velikého to malé dítě v životě nevidělo. Zároveň je to neskutečně jako prostě jemný tvor, který dává strašně pozor tím čumákem a tím jazykem. Přitom je to obrovský, umí to dělat strašný hluk. On si všiml, že ty krávy bučí, když za nima nejde. Oni nebučí jako, že je otravuje nebo tak. Oni prostě chtěli, aby šel za nima. První tu návštěvu se bál a druhou návštěvu už jsme si prostě hladili. Tam ne všechny ty krávy se většinou bojí, ale
vždycky jsou tam takové jako velitelky toho stáda, který se prostě nechají pohladit. Všiml si, jak stojí ty krávy opravdu po kolena ve vlastních výkalech. Jo. Za mě jsou tohle jako nejhodnotnější zážitky, které jsem schopná, pokud se bavíme o výchově k veganství, poskytnout. Jak si je prostě zpracuje ten človíček, to já mu můžu maximálně pomoct, ale doufám, že mu nějak zůstanou na furt. Takže tady to máme taky trošičku přeházený. On tam pak už jako nechtěl chodit se mnou, tak si tam šel sám, šel si tak na bok, takhle se tam pověsil a tak si takhle koukal. No, tato byla hodně jako úžasná. No. Občas se stane, že už něco prostě v tomhle věku nepodchytím. To znamená, že se třeba stane o prázdninách, že jo, chyně, kterou vidí jednou za rok, vzala na poníky. Na dvou letech, to byl ještě hodně malinký. Tak prostě o tom trošku jako mluvíme. A pak se stalo, že k nám taky přijeli poníci, to byl teda neskutečný zážitek loni v létě, protože městská slavnost, kam jdu s dítětem, se stávala z toho, že nejdřív potkal obrovské prase na rožni, následně tam byla výstava drobného zvířectva v tom strašném teple, tam byl takovým způsobem jako vystavovaný různý rodinky těch hus. Takže když už to je, tak já to prostě využívám. Není to, že bychom šli pryč, prostě tam nedáme jim teda peníze, ale jdeme tam a já o tom mluvím. A mluvím o tom tak, jak to prostě je. Mluvím o tom, že tam prostě nemají vodu, mluvím o tom, že je jim tam teplo, mluvím o tom, že tam musí být vystavený jenom proto, aby se na ně lidi koukali. Tam se ho, jestli by mu nestačilo podívat se na takový zvířátko v knížce, jestli opravdu potřebuje, aby bylo kvůli němu vyhořený. A on samozřejmě cítí, že mě není moc dobře, takže se ani neraduje z takovýchto věcí přede mnou. A poníci. Poníci by probíhaly velice podobně. Sedli jsme si 3 metry od nich a seděli jsme tam 20 minut a povídali jsme si o tom, co vidíme. A Krištof už si pak všímal sám. Nejhorší zážitek pro něj byl z toho, že měli takový, říkal, že mají veliký železo v kuse, že proto se tak furt oblizujou. A zase se bavíme o tom, jestli by se radši svezl, nebo by je radši nechal, jestli by to třeba, že je to lákavý, jestli to potřebuje, nebo jestli by to zvládl, že by je třeba nechal, že by nemuseli vozit ty děti, oni by byli jinde. Takže tak. Na závěr, relativně, jsem si pro vás přichystala strašně moc obrázku z takové jedné veganské knížky, která bohužel není česká. Veganskou českou knížku Dobrou pro děti, kde by na nějakých pohodových příbězích byla ta problematika vysvětlená, jsem bohužel nenašla. Kdyby někdo z vás chtěl tohle zpracovat nějaký, tak by to bylo fajn. V angličtině jsem našla knížku, která mně přijde v něčem hodně jako takový pozemštění pro děti. A to v tom, že ukazuje opravdu všechny druhy zneužívání zvířat člověkem. Ale ukazuje je dětským způsobem. Takže jsem pro vás vybrala pár obrázků. Jmenuje se Veganství je láska. Tohle je druhá stránka knížky, která ukazuje zvířata na oblečení, zvířata na pokusy, nedávala jsem tam ty krátké texty, které to vysvětlují moc pěkně, protože jsou v angličtině, ale velice stručně a jednoduše to vysvětluje věci. Cirkusy zoologický, ale samozřejmě, že budou i cirkusy. Tady je ukázka toho textu, jak je to asi složitý pro ty děti. Jo, ale ty ilustrace jsou dost výmluvní, myslím sami o sobě. Zase nějaký ten kontrast té zavřené žirafy a té žirafy tam, kam patří. Vodní svět, cirkus, prostě tady lovení ve všech podobách. A pak teprve, tak jak já to mám ráda, někde na okraji trošičku to jídlo.
Takže jedna kapitola je věnována jídlu, tomu, jak se to dá dělat zdravě. Tohle vypadá strašně, ale přesně takhle vnímá prostě maso Krištof. Aniž by se mu to moc vykládala, tak on úplně fascinovaně se chodí dívat na, na řeznictví. Normálně se tam stoupne a jako zírá. Je to pro něj, a já si myslím, že si to až jako nedokážu představit, protože prostě jsem vegan chvilku, ale pro prostě osobnost, která je vegan jako od vždycky, tak je to pro něj jako strašný zážitek se koukat na, na kusy jako mrtvou a ještě tak jako veřejně a tak jako normálně a teď je to červený. A on teda říká, že to jsou mrtví zvířátka, ale nemůže se od toho totálně odtrhnout, že jako to fakt může někde potkat. Vidím, že tomu nemůže vůbec věřit. Prostě novodobé intenzivní farmaření a zmiňují tam všechna ta témata, která s veganstvím souvisí. To znamená, že znečištění živočišnou výrobou oproti tomu prostě pěstování přirozeným organickým způsobem, klasický prostě devastování krajiny a chudoba v těch zemích, odkud se odváží všecko to zemí, proto hospodářský zvířat a nabíkrom. Trošičku líbivý obrázek toho, jak by nám všem bylo dobře, kdybychom se dali na živočišnou stravu, ale nevynechávala jsem vám ho, jste velký dost, tak to zvládnete. Samozřejmě, že prostě umírající oceány, Arktida, medvědi, všechny témata, které řešíme vlastně jako dospělí, tak jsou tam takhle stručně předvedené. A mně se to hrozně líbí, protože to dítě získá takovou jako celkovou představu, co dělá. On už dneska jako říká, že je vegan a vyjmenovala si na prstech, kdo všecko je ještě vegan. Bohužel nemáme víc známých než těch prstů na té jedné ruce. A jemu je to líto. Chtěl a občas, když má nějaký dobrý kamarády, tak říká, že to je polovegan. A tak těm lidem, kteří vlastně by se kamarádíme s takovýma alternativnějšíma rodinama, kteří jsou fakt třeba vegetariáni, anebo jedí maso prostě třeba jenom nějaký organický nebo nějaký takový jiný strašný věci. Ale dá se o nich říct, že jsou polovegani. Máme ještě na druhou ruku těch poloveganů prostě. Výborná stránka prostě, kdy ještě navrhují dětem, co všechno mohou dělat. Od druhu dětského aktivismu, kdy budou posílat dopisy někam, vynikající. Píšou, že si nemají prostě zvířatka kupovat, ale osvojovat z útulku. Nakupovat v obchodech, které jsou prostě místní a veganský, ať se naučí vařit. A nějaký jsou tady, to vidíte sami, jsou tam prostě krmítka pro ptáky, jo. Snaží se různýma způsobama podchytit to téma. A poslední je, ať si užívají prostě umění, který není dělaný se zvířaty, ale který je dělaný s tím, že jsou lidi šikovní třeba. Takže tam je opravdu jako podchycení všechno. Závěrečná stránka. Já jsem dlouho zvažovala, jestli ji tady jako uvést. Už jsem si řekla, že tady bude polovina těch veganů, co se pak chystají na hardcore metalovou událost. To jsem si nestřihnul. Tam není. Tak, já si to pamatuju pro dál. A tak, jestli to jako zvládnete, ale pak jsem si říkala, že jste prostě na dětské přednášce a zvládnete. Takže na závěrečné stránce upozorňují děti, že si můžou u každého jídla v obchodě i ve škole vždycky vzpomenout, že milují zvířata. A že jsou zvířata úplně stejné bytosti, jako jsou oni, prožívají úplně stejné životy. A že žijí pod stejným sluncem. A potom je tady ta strašně důležitá myšlenka, že na konci té knížky, která vypadá jako velká veganská propaganda, ta autorka říká tomu malému dítěti, nakonec to budeš jenom ty, kdo si vybere, jak bude žít a jak bude jíst. To znamená, že i když ti tady něco vykládám já, a i když ti to vykládá maminka nebo kdokoliv, tak stejně to jednou bude na tobě, jak si přeskládáš věci a jaký učiníš ty vlastní rozhodnutí.
A zároveň teda dodává, že rozhodnutí být vegán je neskutečně statečné. Že to znamená, že se nejenom ten člověk postaví za to, čemu věří sám, ale zároveň, že se ještě postaví za zvířata. A říká, že volby, které děláme, mají velikou síly. A že veganství je láska, což je název té knížky. A já si myslím, že to je jako přesně ono. Že my rozšiřujeme těm dětem tady to filozofii, prostory, které normálně jsou prostě zmenšeny. Rozšiřujeme jim toleranci a respekt k odlišnostem. Ukazujeme jim, že to, že je někdo jiný, to, že je odlišný, neznamená, že má menší cenu. Nebo že má menší právo na to žít svobodný život, radovat se nebo běhat po té louce, nebo se tam vyhřívat na tom slunci. A rozšiřujeme jim schopnost tolerovat, rozšiřujeme jim schopnost soucitu a rozšiřujeme jim tu schopnost té lásky pro mnohem jako víc těch bytostí. A hlavně jim to předvádíme jako každodenní normální život. A to je prostě něco, za čím já si jako budu vždycky stát. Takže tím bych skončila. A jestli máte nějaké dotazy, tak na mě, tak můžete. Nebo si můžete jít všichni jenom společně popovídat tam k tomu stolu. Já bych chtěla poděkovat všem dobrovolníkům, kuchařům a pekařům, kteří udělali tohle neuvěřitelné občerstvení. Tak prosím vás, ochutnejte, jak se dá vegansky. A kdyby vás ještě něco zajímalo? Já jsem to čekala dřív, víte? Teď už jsem si myslela, že je konec. Tak, vitamin B12. Velké veganské téma, velké moderní veganské téma, ke kterému se já nemohu vyjadřovat se své osobní zkušenosti moc, ale celkově, jak jsem o tom mluvila, tak ten veganský výživový mainstream jednoznačně doporučuje doplňovat vitamin B12 a doplňovat D vitamin v zimě. Dá se sehnat B vitamin, od 3 let už můžete dávat ten, co běžně seženete, do 3 let se dá objednat z internetu nějaký dětský, ale já myslím, že to, že jste nadrtili to, co si koupí v lékárně, že se nic rozhodně nespoří. Třeba školky v přírodě, když je to takhle, to asi nejasný, protože tam... Já razím tu teorii, že jako řeším věci, jak přichází, takže zatím nepřišla školka v přírodě, až přijde školka v přírodě, já něco vymyslím. Samozřejmě, že budu zvažovat, jestli mi to třeba stojí za tu obrovskou vydanou energii, jestli si radši nechám dítě týden doma, neudělám si s tím dovolenou, jo, jako, co já vím. Jo, kdyby moc chtěl a moc se těšil, tak asi půjdu a něco vyjednám. Jo, my zatím opravdu chodíme do té školky. Ale věřím tomu, že ta situace je řešitelná po každý. A vidím to, že záleží na tom, s jakým do toho přicházíte přesvědčení. Ty rodiče, kteří jsou si tak jako napůl nejistý a dost se bojí, tak se opravdu setkávají s reakcemi, že to nejde. A co si to představují? A ještě dostanou mi nadáno. Jo, pokud vy máte vnitřní jistotu, že děláte věci strašně dobře a že to půjde, tak oni se odkrývají ty možnosti a docela se vám ty cesty jako pročišťují sami. Takže se toho nemusíte nutně bát, prostě se to dá řešit, furt je to pro Boha jenom jídlo. Jo? Můžu ještě? Ale nějakou jednodušší otázku. A jim, tak ta nebude moc jednoduchá. No. Chci se zeptat ještě na tu legislativu v těch školkách. Jak to mají s tím nařízením té potravy? Protože jestli jsem to správně pochopil. Margit, netušíte, jak je to přesně to nařízení? Jestli to správně chápu. To jako dá, ale nevím, jak záleží, by se to nemělo z hygienického hlediska. V podstatě byste na něm nosit jídlo z nej. Takže v těch soukromých školkách je to jednoduché tím projít, samozřejmě, když se domluvíte v těch státních oficiálně přes lidi, aby to nemělo dovolit. Jasný, a jenom teda pro jistotu... Ale ještě jsem právě se setkala s tím, to se musí doříct, že prostě rodiče jdou a požádají hygienu o výjimku,
a ona ji může vdělit a je tam a prostě si jenom vymyslí něco. To by byl jako další krok, že kdyby se mi školka vymluvila na tohle, tak potom se jde, to už jako pár rodičů udělalo, jde se na hygienu, tam se to nějak vysvětlí a oni většinou jenom chcou. Tam jde o to, aby vaše jídlo nepřišlo do styku s tím jídlem těch ostatních dětí. Což pokud třeba je oddělená lednička, do které si běžně dávají věci, ty učitelky ze školky, a oni tam dají ty vaše palířky, tak už je to vlastně zajištění. Takže většinou, i když přijdou s tímhletím argumentem hygieny, tak se to dá řešit takhle. Že prostě vy si zajdete na to hygienu. Rozumím, ale ještě se chci zeptat na to, jestli teda existuje odlišná legislativa pro ty státní školky a pro ty soukromí v této věci. No, ty soukromí školky, totiž se pochopila, kolikrát nejsou ani školky. Oni jsou to jakýsi školkový studia nebo něco takového a oni podbíhají úplně jiným nařízením. Tam bude i o těch dotací. Ostatně státní školky jsou dotované a jíle dotované jsou kontrolované. No, ale taky každá to řeší trošičku jinak a můžou i na některé ty soukromé samozřejmě tam jedna chodí. Chce to individuálně řešit. Jasný. Pokud vím, tak úplně nejtolerantnější jsou takové ty soukromé lesní školky, co si právě otevírají víceméně maminky, které se takto sami stravují, vemou k sobě další pět dětí a takovouto školičku si dělají, jo, oficiálně. No, že bych chtěl tohleto téma právě dotáhnout až jakoby k tomu, co by teda bylo potřeba zmínit v těch zákonech konkrétně. Jestli předpokládám, že už jste se na to mnozí zamýšleli, nebo třeba i máte nějakou zkušenost s komunikací s ministerstvem školství, zdravotnictví a podobně. Spotřební koš, to ten řeší iniciativa Skutečně zdravá škola, v podstatě, která vznikla před Vánocema někdy a už poslala dopis otevřený na minulé ministry. A teď si domlouváme zkoušky s těmito ministry a jedná se vůbec o změnu vlastně o zdravější stravování pro všechny děti. Nejenom alternativně se stravující děti a zajištění vlastně těch diet, ať už jsou to veganské diety, anebo bezlepkové, bezmléčné, protože ty taky nejsou dneska povinné. To jako dneska české školky a školy nemusí zajišťovat, nemají se zákona. Takže tohle je všechno náplní té iniciativy a najde se to na www.skutečnezdravaškola.cz. Jasně. To jsem ráda, že tady mám takové hosta a můžete dostat pořádnou odpověď. Výborně. Fakt je, že já jsem měla na jedné vaší přednášce a doteďka všem vykládám, že si je nějaká naděje prostě zlepšit tu situaci prostě toho jídla, toho nařízení, jak vařit. Tak paní Markec, ty máte vás. Už teda můžu říct, moje maminka je školní jídelna, že teďko od nového roku je zvýšený počet rostlinných bílkovin, co mi tam je procentuálně v tom jídelníčku a musí dělat víc sluštěnin. A moje maminka teda přezadným fašistickým režimem dává dětem ty tofu a mají teda nějakou sojový, jako občas ty jogurty a všechno. Já to tak jako pozoruju. Ale je to na vesnické škole. Že když je tam ten pracovník jako přemýšlí a je jako inovativní, tak tam se jako opravdu objevuje, můžou být velký rozdíly. Ale, no, v tom, jak prostě pojmou. Nabízí to ty distributoři, jako jo. A ty děti to jedí všechny. To se dá udělat všechno. Že my se nedivíme nikdo. No, že to nevidí doma, že jo. Jako čučku obyčejnou jíst nechtějí, ale to fuková zákus není. Tak jo, tak se rozhodněte jíst. Děkuju moc.
Kdyby se mě byla teotná, tak to určitě vás mála.